Koupil jsem si domů novou televizi, abych si upravil o životě vizi. Zapojoval mi ji člověk z Datartu, strčil špatnej kabel do skartu. Nevěda, co dělám, zapnul jsem tu bednu, otevřel jsem víno, že si před ní sednu. Pohodlně jsem si nohy na pohovku dal a čekám, co bude dál. Nějaký chlápek tam do kytáry buší, zpívá Bůh ví o čem, až bolej z toho uši, jen mi trochu povědomej jeho hlas. Přepnu program a tam je zas, ne. Nevěřím svým očím, v jaký žijem době, že jsou si programy tak podobný sobě. Stejnej chlápek, stejná píseň, stejný blues, programový šéf stojí za mínus. Zůstal jsem však klidný, rozčílím se zřídka, programu je ještě široká nabídka. Ale ať jsem jako blázen přepínal, všude chlápek na kytaru hrál. Nejsem žádná baba, ale to mě trochu vzalo. Co jsem komu provedl, nebo co se vlastně stalo? Tak jsem si vzal prášek a nalil další deci. Chlápek skončil píseň a šel k věci. Vítám tě ve tvém paralelním světě. Právě jsem zpíval o tvé nevyřčené větě. Chceme našim poplatníkům vyjít vstříc. Dozvíš se tu o sobě víc. Ne. Chvíli jsem se brouzdal těmi stanicemi, je to děs a hrůza, věřte, nevěřte mi. Vidět svoje chyby, svoje omily, ještě že jsem opilý. Prostě jsem to nezvládl a stropil jsem vyrval, otočil jsem bednu, konektory vyrval. Telka zhasla a mě rozsvítil se svět, zas můžu svoje chyby nevidět. Yeah!